Já jen takový dotaz, proč odtahujete zrovna tady to auto a proč ne třeba tady to? Prosím? Máte na to nějaký systém nebo něco? Majitel nebo co? To je jedno, máte na to nějaký systém. Proč tady stojí to Audi a tam to BMWčko? To neotáhnete. To je někoho jiného. Když jsem to dostal za úkol, vy si můžete vybírat, koho chcete. A není to trošku nefér, co tady vedle stojí nějaký auto. A víte vy, jak máme vůbec jet? Já se vás na to ptám? No tak vole, já tady to auto třeba nenaložím, musím naložit to, ne? To je logické. A proč někdo neotáhne tady ty drahé auta, to Audi a to BMWčko? Třeba je v automatu, to si nevšiml? Cože? Třeba je v automatu. A to vadí? Takže když má někdo v automatu, tak je zvýhodněný, nedostane ani botičku, nic, jo? Si zavolej na policajty. Dobrý, to mi stačí. Takže takhle to vypadá v Brně. Tak jo, o 30 minut později ulice, kde stály všechny auta, tak byly nakonec odtaženy. Jenom naše dvě krásný, drahý auta, Audi TT a Bavorák, tady stále stojí bez jediného upozornění na dopravní přestupek, bez botičky, takže to vypadá, že to chlapům projde. I kdyby jim to neprošlo, tak minimálně byli zvýhodnění časově, protože mezi tím se mohli přijít a přeparkovat si. Audi právě teď odjíždí, takže se vlastně vyhnul veškerý pokutě. Je tady velký grand finále blokového čištění v Brně. Ulice je dokonale umytá, dokonce už se odvezly i dopravní značky zákazu zastavení, takže se jdeme podívat, jak dopadlo naše BMW. Vidíte, za stěračem žádná výzva, žádná botička a já tímto gratuluju majiteli tohoto BMW, protože si právě ušetřil 2000 korun. A rada pro vás všechny ostatní přátelé, kupte si Audiny a BMWčka nebo minimálně auto s automatickou převodovkou a máte imunitu. Čau!